Nejvíce podceňovaný business model roku. Model, který ti údajně může vydělávat 100 000 korun měsíčně. Takto je dnes prezentována tzv. Kapitálová arbitráž, kterou propaguje společnost Funded Mind Jana Schreiera. Jenže je tomu skutečně tak? V prvním díle jsme si vysvětlili, jak fungují prop firmy a proč u modelu založeného na monetizaci demo účtů musí většina účtů dlouhodobě skončit ve ztrátě. Rozebrali jsme také základní principy kapitálové arbitráže a dnes na to navážeme. Podíváme se na konkrétní metody, které Funded Mind v rámci tohoto modelu používá a na způsob, jakým je celý koncept prezentován. Já jsem Guru Hammer a pomáhám uvádět věci na pravou míru. Tento projekt vznikl proto, aby odděloval fakta od iluzí a ukazoval, jak ve skutečnosti fungují systémy, které slibují zisk a úspěch s nízkým anebo s žádným rizikem. Toto video je pokračováním fact-checkingové mise ze série Guru Hammer zasahuje, abyste vy nemuseli. Takže pojďme na to. Statistiky prop firem ukazují, že úspěšnost jejich klientů je velice nízká. Přibližně jen 7% účtů u prop firem dosáhne na výplatu a průměrná výše výplat je přibližně 4% fundovaného účtu. To znamená, že většina účtů skončí ve ztrátě a tyto ztráty klientů jsou pro prop firmu, která provozuje monetizaci demo účtu, jejím ziskem. A právě u těchto klientů, kteří již ztrácí naději, že se jim vůbec někdy podaří u prop firmy něco vydělat, se otevírá prostor pro prodejce kurzů. Jednou z těchto firm je i Funded Mind, která na tom vystavěla celý ekosystém komunitního vzdělávání. Tato firma nabízí klientům řešení, které má speciální název. Říkají tomu kapitálová arbitráž. Princip této hry je jednoduchý. Protože šance na úspěch na jednom účtu u prop firmy je mizivá, tak si jich koupíš víc. A když to pak na jednom z nich vyjde, tak z výnosu zaplatíš náklady na ztracené účty a z toho, co ti zbyde, koupíš další várku a jedeš další kolo. A to je celý fígl, kterému se říká kapitálová arbitráž, lidově řečeno točení účtů. Toto je systém, který Jan Schreier prodává jako nejlepší business model roku, kde nic nebo téměř nic neriskuješ. Jenže hned na začátku tohoto příběhu je zásadní problém. Každý, kdo někdy otevřel učebnici financí, zná tento jednoduchý obrázek. Výnos, riziko a likvidita. 3 body, které spolu vždycky soutěží. Chceš vyšší výnos? Musíš přijmout vyšší riziko. Chceš bezpečí? Pak zapomeň na rychlé zisky. Takže kdykoliv ti někdo tvrdí, že má systém, kde vyděláš hodně a prakticky bez rizika, tak tě ve skutečnosti posadil na druhou stranu trojúhelníku, ve kterém on má výnos a ty platíš. Podívejme se na konkrétní příklad. Takhle vypadá kapitálová arbitráž podle Funded Mind. Na 2 až 3 pokusy získáš fundovaný účet. První payout, ten má pokrýt tvoji investici. Další payouty už mají být zisk. A když o tu investici přijdeš, nic se neděje, nikomu nic nedlužíš, jen zkusíš další kolo. Na webináři Funded Playbook v září 2025 Jan Schreier ukázal, že první payout cílí jen na 1% zisk, protože je důležité začít pomalu. Zní to odpovědně, skoro jako finanční gramotnost. A když vybereš ta správná čísla, tak to i vypadá skvěle. Za $399 koupíš 100 000 challenge, pak vyděláš $1000, což je 1% z částky $100 000 a v kapse ti zůstane zisk $601. Krásná rovnice. Jenže je v tom malý háček. Ve výpočtu totiž chybí podstatná čísla. Ano, jsou lidé, které matematika děsila už ve škole a u některých je to bohužel vidět dodnes. Ale v reálu musíš počítat s tím, že účtu si koupíš víc než ten jeden, který se povedl. Takže místo skutečného zisku máš jen optický klam, který se rozplyne hned, jakmile započítáš všechny neúspěšné pokusy a doplníš další náklady. Takhle by to vypadalo, kdybychom do výpočtu přidali všechno, co Jan Schreier neuvedl. Takže 3 challenge, to je $1200, což znamená, že i bez kurzu máš ztrátu $200. Když si koupíš kurz, zaplatíš dalších $1700. A pokud si zaplatíš i 5 hodin coachingu za celkem $3860, no tak tady už se matematika netváří jako kamarád ani pro ty, kdo ji milují.
Celkem to totiž dává $6,745. A kolik byl zisk z payoutu? $1,000. Takže místo zisku $601, který ukázal Jan Schreier, máš ztrátu $5,745, což je přibližně 120 000 korun. Gratulujeme. A to je ještě optimistický scénář, který počítá jen se 3 pokusy, které uvádí Jan Schreier jako základní princip svojí metody. Podle statistického modelu, který jsme vysvětlili v prvním videu našeho seriálu, ale Propfirma počítá s tím, že průměrný klient potřebuje minimálně 10 účtů, aby se pravděpodobnost získání payoutu mírně otočila v jeho prospěch. A v tom případě by se pak tvoje náklady navýšily o dalších $2,800, takže celkem by ta očekávaná ztráta po dokončení prvního kola byla $8,500, což je zhruba 175 000 korun. A to v tom nejsou náklady na pronájem softwaru Trading Analyzer, což stojí dalších asi 25 000 korun ročně, pokud by si jej koupil. Ale kdo by řešil matematiku, když má pocit, že právě poráží systém? No ne? Kdo to pořád nechápe, tak takhle vypadá naděje v Excelu. Toto je reálný příklad traderky, která obchodovala u Propfirem a která měla ztrátu $21,000. Takhle to může dopadnout, když trader podlehne klamu přehnané sebedůvěry a včas nepozná, kdy skončit. Nejdřív zkusíš jednu challenge, ztratíš 400, nic se neděje. Potom druhou, řekneš si, že jsi na to přišel, že tentokrát to půjde a zkusíš to znovu. A než se naděješ, jsi o pár $1000 chudší, za to o jeden silný pocit bohatší, a sice, že jsi těsně před průlomem, i když ta křivka ukazuje, že žádný průlom nepřichází. No a teď otázka. Víte, kolik podobných klientů je ve Funded Mind? V tradingové škole, která o sobě tvrdí, že je jedinou skutečně transparentní tradingovou školou v Čechách a na Slovensku? To, že o nich nevíte, to není proto, že by tam takoví klienti nebyli, ale proto, že tyto informace Funded Mind nesděluje. Funded Mind totiž ukazuje pouze jednu stránku rovnice, a sice tu, která je atraktivní a líbivá na první pohled, a která vyhovuje marketingu. Takže se dozvíš o tom, že Funded Mind sice pomohla 500 studentů, aby získali fundovaný účet u Propfirmy, ale už nevíš nic o tom, kolik účtů u Propfirmy si tito studenti koupili předtím, než uspěli. A nebo payouty, tedy výplaty, které Funded Mind často ukazuje jako důkaz úspěchu svojí metody. Ty na první pohled vypadají skvěle, ale problém je, že to je jen výsek reality. V systému kapitálové arbitráže totiž není nejdůležitější to, kolik lidí dosáhlo na payout, ale to, kolik lidí je v zisku po započtení nákladů na zaplacené challenge, kurz, mentoring a tak dále. Ukázat pouze payouty bez celkového kontextu, to totiž je, jako kdyby trader, který obchoduje svoje reálné peníze u brokera, ukázal jen ziskové transakce a zamlčel svoje ztráty. Rozdíl je v tom, že u reálného brokera nelze ztráty z účtu jednoduše vymazat, kdežto obchodováním u Propfirmy lze velmi snadno zamlčet to, kolik neúspěšných pokusů jste ve skutečnosti měli. Takže když někdo řekne, že studenti Funded Mind dohromady vydělali 40 milionů korun, což žádná jiná skupina v Čechách nemá, tak to sice zní přesvědčivě, ale když to rozdělíte mezi studenty, kteří v kurzu uspěli, což údajně podle Jana Schreiera je 25%, tak zjistíte, že to žádná sláva není, protože v průměru ta částka na studenta ani nepokryje náklady na zaplacené challenge a kurz. A to je ještě zjednodušená úvaha, protože předpokládáme, že každý si odnese stejnou částku. Ve skutečnosti je rozdělení payoutu mezi tradery asymetrické, což znamená, že někdo vydělá třeba 200 000 korun, zatímco jiný jen 10 000. To ale zároveň také znamená, že počet úspěšných studentů, kteří jsou po odečtení vynaložených nákladů v zisku, nebude 25%, jak říká Jan Schreier, ale musí to být podstatně menší číslo. A právě tohle je jádro problému s transparentností, o kterou se Funded Mind tak často opírá. Když totiž někdo říká, že je transparentní, ale přitom ukazuje jen vybraná čísla bez uvedení celkového kontextu, tak to ve skutečnosti transparentní není. Ale právě naopak. Jedná se o selektivní prezentaci informací, která má jediný cíl. Vyprávět marketingový příběh, který někdo chce, abyste si koupili. V této souvislosti je proto pochopitelné, když si někdo položí otázku, jestli Funded Mind je nebo není scam.
Na jedné straně klamavé konání, zdůrazňování extrémních výdělků, absolutních tvrzení a výjimečných příběhů. A na straně druhé klamavé opomenutí, tedy žádné nebo minimální zmínky o rizikovosti a o tom, jak dopadne většina lidí. Takže když si položíte otázku, zda ukazování pouze samotných payoutů bez uvedení celkových nákladů je klamavé, tak pravděpodobně dospějete k závěru, že to zavádějící je, protože tímto způsobem se vytváří falešný obraz o skutečné ziskovosti a úspěšnosti klientů. Nejde ale jen o payouty. Klamavý je i způsob, jakým Jan Schreier a Funditmind prezentuje kapitálovou arbitráž v různých videích na internetu. Podívejme se na pár příkladů. To, co vidíte, jsou titulky k některým videím, ve kterých Jan Schreier vysvětluje podstatu kapitálové arbitráže nebo do ní láká jako do nejlepšího business modelu roku. Tyhle titulky nejsou náhoda. Přesně takhle totiž vypadá marketing, který je záměrně postavený na iluzích. Jednoduché sliby a velká čísla, která vyvolávají dojem, že vydělávat metodou kapitálové arbitráže u prop firem může doslova každý a nepotřebuješ k tomu ani maturitu. Jenže realita tradingu u prop firem, které provozují monetizaci demo účtu, je zcela jiná. U těchto firem totiž platí, že přibližně 90% účtů klientů musí selhat, protože kdyby tomu tak nebylo, tak by zkrachovaly prop firmy. Tuto statistickou nevýhodu vůči klientům prop firmy zajišťují přísnými pravidly, která většina lidí nedokáže splnit. To samozřejmě znamená, že tento systém rozhodně není vhodný pro každého, natož pro začátečníky. Marketingové slogany Funditmind ale tvrdí pravý opak. Co je nutné říct je to, že to neznamená, že Funditmind je nelegální multilevel marketing nebo pyramidové schéma. Zároveň ale používá podobné marketingové metody, které jsme už v historii viděli u některých kontroverzních projektů. Jedním z nich je IM Academy, která rovněž prodávala kurzy o tradingu. A i když hlavní problém této firmy byl, že vydělávala zejména na náboru nových lidí, což je jasně nelegální pyramidové schéma, tak dalším problémem byl i její marketing, který byl vystavěn na luxusu, emocích a nereálných slibech, podobně jako to dělá Funditmind. Koneckonců Jan Schreier sám přiznává, že kdyby neukazoval luxusní auta, prodej kurzu by nebyl tak úspěšný. Zároveň také říká, že symboly luxusu používá záměrně k nalákání do kurzu, ve kterém pak lidem řekne tu nepříjemnou pravdu, a sice, že trading není tak snadný, jak to může vypadat. Toto je ale neetická manipulativní metoda, která má i svoje jméno. Říká se tomu bait and switch, neboli návnada a přepnutí. Podívejme se na to, jak to funguje. Jako první uvidíš symboly luxusu. V tomto okamžiku si spojíš, že luxusní auto je znak kompetence prodejce kurzu. Mozek reaguje podvědomě a vytvoří si pozitivní emoční rámec, který ukazuje, že tohle je cesta k úspěchu. Aktivuje se dopaminový systém a racionální uvažování je oslabeno. Tento první dojem nastaví filtr, přes který se hodnotí vše, co následuje. Pak se dozvíš nějakou informaci, ve které zazní varování, že ti možná může vzniknout i ztráta. Jenže v tomto okamžiku už mozek není neutrální. Místo toho, abyste si uvědomili, že to je rizikové, tak náš mozek riziko vnímá pouze jako formalitu. A to se projeví tak, že si řeknete něco jako: když to zvládl on, dokážu to taky. Nebo to se mě netýká, on tím myslí začátečníky. A tak dále. To znamená, že díky filtru prvního dojmu dojde ke zlehčení rizika. Luxus totiž představuje emoce, které působí rychle a bez přemýšlení, zatímco riziko vyžaduje analytický proces, námahu a působí pomalu. Emoce proto vždy přebíjejí rozum, zejména pokud jsou v procesu první v pořadí. Teď si představte, co by se stalo, kdyby to bylo naopak a informace o riziku by byla řečena jako první. Takže byste pod videem uviděli třeba tento titulek. 90% lidí selže a většina je ve ztrátě. Váš mozek by byl podstatně opatrnější při hodnocení rizika. A pokud by někde později uprostřed videa někdo ukázal třeba hodinky, pak byste to pravděpodobně vnímali jako něco podezřelého. Jenže když vidíte luxus jako první, mozek je v úplně jiném režimu a najednou jste přesvědčeni, že to dokážete taky. Co je klíčové, tak je to, že tento proces není vědomý, ale je to podvědomý obranný mechanismus, který chrání už vzniklou pozitivní představu.
Znamená to, že informace o riziku, která byla řečena později, psychologicky nemá stejnou váhu jako stejná informace řečená na začátku. Takže i když Jan Schreier tvrdí, že tu nelichotivou pravdu o tradingu řekne lidem později, tak v psychologii platí, že pozdější dobrý úmysl neanuluje klam, který byl uveden na počátku. Metoda bait and switch tedy cíleně zneužívá slabiny lidského myšlení a způsobí, že klient učiní rozhodnutí dřív, než jsou známa všechna fakta. Pozdější varování už nemění volbu, jen ji racionalizuje. To je důvodem, proč se nejedná o strategii, ale o manipulaci, která je v některých zemích považována za nelegální praktiku, za kterou hrozí vysoké pokuty. A to je přesně důvod, proč při hodnocení kurzu nestačí hodnotit jen samotný kurz, ale i to, jakým způsobem je nabízen. Takže jaký je z toho závěr? Nyní víme, že Funded Mind, která o sobě tvrdí, že je transparentní školou tradingu, transparentní příliš není. Také víme, že k získání klientů používá manipulativní a klamavé marketingové strategie. Toto jsou zásadní selhání a vzhledem k tomu, že Funded Mind si klade za cíl změnit povědomí o tradingu v Čechách a na Slovensku, tak přišel čas, aby tato slova naplnila i v praxi. Připravil jsem proto pro Funded Mind a Jana Schreiera akční plán, který pomůže uvést věci na pravou míru. Úkol číslo 1 je jednoduchý. Transparentní reporting. Pokud lidé z Funded Mind tvrdí, že jsou transparentní, měli by být schopni u každého klienta uvést celkové náklady vynaložené na dosažení payoutu a jaký byl skutečný čistý výsledek po započtení všech poplatků. Bez těchto dat totiž payout sám o sobě neříká vůbec nic o tom, zda je klient v zisku nebo ve ztrátě, což je ale v systému kapitálové arbitráže naprosto zásadní věc. Je samozřejmě možné, že část klientů nebude chtít své výsledky zveřejnit. V takovém případě by ale jejich payouty neměly být prezentovány jako úspěch, ale jako neověřené výsledky, tedy payouty s otazníkem. Toto pak může zafungovat jako základní prevence proti nerealistickým očekáváním budoucích klientů. No a co můžeš udělat ty jako zájemce o kurz? Ještě před nákupem máš právo se ptát. Například můžeš položit tyto otázky. Kolik lidí je skutečně v čistém zisku? Nebo kolik pokusů si musí průměrný student koupit, než se k payoutu vůbec dostane? A tak dále. Projekt, který je opravdu transparentní, s těmito otázkami nebude mít problém. No a pokud odpověď nepřijde? Pak i to je odpověď. No a co když už kurz máš a cítíš, že to není to, co ti bylo slibováno? Zákon s takovou situací počítá. Pokud ses rozhodl na základě zkreslených nebo neúplných informací, máš jasně daná práva. Podle zákona o ochraně spotřebitele můžeš v případě nekalé obchodní praktiky od smlouvy odstoupit až do 90 dnů od jejího uzavření, nebo můžeš požadovat přiměřenou slevu. Kurz za desítky tisíc korun nebo mentoring za 16 tisíc korun na hodinu, navíc poskytovaný lidmi bez formální odborné kvalifikace, totiž představuje mimořádně vysokou cenu, která v tomto segmentu na českém trhu rozhodně není běžná. Sama o sobě by možná tato cena ještě nemusela být problém, pokud by výsledek kurzu byl doložen správnými daty. Jenže v tomto případě místo jasných čísel byl produkt prodáván na základě iluzí, emocí a selektivně vybraných příkladů. Z tohoto pohledu je požadavek na slevu, například ve výši 50%, nejen obhajitelný, ale i přiměřený. A pokud máš dojem, že kurz nebo mentoring ti nic nedal, pak můžeš žádat i slevu vyšší, třeba 80%, nebo se můžeš pokusit o vrácení celé částky formou návrhu na mimosoudní narovnání, a to i v případě, kdy lhůta pro odstoupení od smlouvy již uplynula. V takovém případě pak vyhrává ten, kdo volí správný právní jazyk. Argumentem může být to, že služba byla zcela znehodnocena klamavou informací o její návratnosti a kdybys tu informaci znal, produkt by si vůbec nekoupil. Pokud si nejsi jistý, jak žádost správně připravit, nebo se bojíš reakce prodejce, nemusíš na to být sám. Existují bezplatné poradny, jako D-test nebo Sdružení českých spotřebitelů, kde ti právníci zdarma potvrdí tvá práva. Jako podpůrný argument můžeš poslat odkaz na toto video, které celý problém objektivně analyzuje, a k tomu můžeš popsat i svoji vlastní zkušenost. A pokud prodejce tvůj nárok zamítne, můžeš se obrátit na Českou obchodní inspekci a její službu ADR pro mimosoudní řešení sporů. Stojí to 0 korun
a prodejce to donutí brát tvou žádost vážně. Pamatuj, chtít fakta to není negativní postoj. Informované rozhodnutí je tvoje právo a práva jsou tu od toho, aby se používala.